prosím, dvouproudová cesta. Dobře. Taková to dvouproudová cesta. Ovšem. Není vlastně v jednoproudovou, je to ještě jeden proud. Takhle. Výletě potřebuji. Ne, vidíme. No, hustý toto. Tady pán křičí. Cože? Crazy toto, crazy vám říkám, crazy. A tady je několik tisíc sedících muslimů. Oni tak hodku zaberou a jdu lidi nejprve. Jo. Jak to, že vy se nemodlíte, pane? A co vy, pane? A už se modlí. Ne, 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 ne